Hello, angels and pospíšiláci. This is our second lesson about the time. Dana Andělová is with me again. Hello, Dana, how are you? I'm fine. You're fine. Yes, so please smile. Show me. Oh, thank you. Thank you. Okay. At first, we are going to start with the names of the days. So you can see these days, but they are in the wrong order. So what day is the first? Dana, do you know what day is the first? I think it's Monday. It's Monday? Yes. Okay. Mm-hmm. Okay, let's put it next to the Wednesday. Thank you. What do you think? Which day is the second? I think it's a Tuesday. Really? You are sure? Okay. Tuesday. Okay. Perfect. Dana, you're excellent. Mm-hmm. Which day is the third? It's Wednesday. Oh, really? Fourth. What about Thursday? Thursday. Yes, you're right. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Fifth. Friday. Okay, the fifth day is Friday. Good. Good job. Sixth. Oh, it's Saturday. Yes, good. And the last day of the week is... What should it do? This one. Oh, yes. It's Sunday. You are right. Mm-hmm. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. 7 days of the week. Good job, Dana. Tak. Když budeme hovořit o něčem, že děláme nebo provozujeme třeba v pondělí, tak musíme použít předložku on. For example, I go to school at 7 o'clock on Monday. Naopak oproti tomu, když se budeme bavit o konkrétním čase, musíme říct čas s předložkou at. Třeba, for example, I have breakfast at 7 o'clock. At 7 o'clock. I go to school on Monday. I have breakfast at 8 o'clock. Tak, tady na tu aktivitu bude navazovat váš domácí úkol v pracovním sešitu. Pokračujeme v naší lekci. Unit 4. Tak. Page 33, exercise 3. Tak. Tady si právě procvičíte ty předložky on a at. Takže ještě jednou, předložku on dáváme před dny v týdnu, předložku at dáváme před časové údaje. Takže teď si to stopněte a za chviličku se podíváme na vaše výsledky. Takže stop. Vítejte zpět. Máte stejné předložky pod stejnými čísly? Jestliže ano, tak jste pracovali dobře, máte velkou pochvalu. Jestliže jste chybovali, opravte si chybu, podívejte se hned na to ano. Tak, pokračujeme dál. Listening. Let's listen the story in exercise 4. So please open your school book at page 41. You can use the plastic. And let's connect the days of the time. Takže budeme poslouchat text, bude to rozhovor, dialog. Vaším úkolem bude nejprve spojit dny s časem. Dny s časem. Tak, jakmile si to poslechneme,
Tak si vlastně ten poslech můžete pustit ještě několikrát a můžete si to zkontrolovat podle potřeby, naposlouchat si to víckrát. Jo, pak si zase ukážeme odpovědi. Tak, při druhém poslechu propojíte aktivity s dnem a časem. Takže v prvním kole spojujete den a čas, takže day and time. Pak si to stopnete, pustíte si ten poslech po druhé a propojíte activity with days and time. Třetí poslech vám bude sloužit jako kontrola. Potom se podíváme na vaše odpovědi, ano? Takže let's listen. Exercise 4B. Listen to the dialogues. Connect the activities to the days. 1. When's your hockey lesson, Mark? It's on Thursday at 5:45. 2. When's the volleyball match? It's on Wednesday at 8:30. 3. When's your violin lesson, Julie? It's on Monday at 4:45. 4. Is Sam's party on Friday? No, it's on Saturday. What time? At 7:30. 5. When's the tennis game? It's on Sunday at 2:15. 6. Is the school concert this week? Yes, it is. What day is it on? It's on Friday at 7:00. 7. Have you got your dance exam this week, Jodie? Yes, I have. It's on Tuesday at 10:20. Okay, now let's listen to dialogue again and match activity with days. Okay? Takže teďka si puste ten poslech ještě jednou v tomto videu. Klidně po druhé i po třetí, když budete potřebovat po čtvrté, až budete hotoví, tak si nás pustíte znovu a uvidíte už výsledky. Takže stopujete teď. Tak, vítám vás znova u videa. A tady jsou správné odpovědi. Mark's hockey lesson is on Tuesday at 5:45. The volleyball match is on Wednesday at 8:30. Julie's violin lesson is on Monday at 4:15. Sam's party is on Saturday at 7:30. The tennis game is on Sunday at 2:15. The school concert is on Friday at 7:00. And Judy's dance exam is on Tuesday at 10:20. Okay, that's everything for today. And the last thing, your activity book, page 33, exercise 4, read the text. Write the TV shows in the correct order. Takže přečtete si tento text a doplníte do textu, do té dolní části, jak jdou televizní pořady za sebou od rána do večera. Zase si to stopněte a až budete hotoví, tak si zkontrolujete otázky s námi. A to bude pro dnešek všechno, takže se s vámi loučíme. Já i paní učitelka. Bye bye. See you. Tak, stop a pak si to zapněte už jenom pro správné výsledky.